Dobrý den, vítám vás u Linuxu pro začátečníky a dnes, jelikož jste milé děti přežili celý školní rok a čekají vás zasloužené prázdniny, vám ukážu jeden malý zlepšovák a to je, jak v Nautilu být administrátor root, raději bych sem řekl, aniž byste museli spustit terminál a vlézt do terminálu. Jak to udělat v Nautilu? Takže, nebo files se to tu jmenuje, Ubuntu. Každopádně, máme tu tedy otevřený Nautilus nebo Files, jak chcete. A co teda jako udělat? Vidíme, že nemůžeme tady vytvořit složku, protože nejsme k tomu oprávnění. Tak uděláme to tak, že první musíme si tady přístupnit tady k to, aby jsme mohli psát do toho řádku. Takže to uděláme ctrl. A poté tady před toto lomítko napíšeme jednoduše admin dvojtečka a enter. Zeptá se nás to samozřejmě na heslo, takže vyplníme i heslo. Tak a nyní jsme vyplnili heslo a vidíme, můžeme si tu vytvořit novou složku, takže ukážeme, že si tu vytvořit složku a. Tak můžeme jít dále. Smazat, tak. Dáme ctrl a dáme tady zase bez admina, enter, tak nám nová složka vytvořit zase nepůjde. Taky bychom to mohli vyřešit teoreticky tak, že bychom vypli tady k Nautilus files a teoreticky by se nám to mělo vrátit do normálu. Tak a to je prostě jenom taková jednoduchá vychytávka, jak to udělat, aby jsme se mohli hrabat v některých věcech, vytvářet složky, kde nemůžeme, aniž bychom museli spustit terminál. Takže jenom takový malinký tip. Tak a to bylo pro tento díl vše a já se na vás budu těšit zase příště, takže ahoj!